Italians love their cars and they love their racing. And of course, they love it here at Monza. Home race for Ferrari, of course, who've had 18 wins here since 1950. But you know, there's not been so much luck for the locals in the cockpit recently. The last Italian driver to win this race was back in 1966. So what now? I think it's time to make some more history here today. With top speeds reaching 215 miles per hour, only a few places can challenge Monza's crown as the fastest circuit in F1. Hard braking zones going into the three chicanes make up the majority of the 11 corners on this 3.6-mile circuit. And just in case the slipstream wasn't enough, two DRS zones will help encourage some closer action. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Esteban Ocon lines up on pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Magnussen, Ricciardo, Valtteri Bottas, and Grosjean, Gasly, Vettel. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Stroll and the McLaren, Hamilton, Sirokin, Marcus Ericsson, and Perez, Hülkenberg, Leclerc, Fernando Alonso and Brendan Hartley. Sainz and Max Verstappen completes the grid. You can run side by side into the retrofilio, but don't brake too late on these cold tyres or you will hit someone. Zdravím vás, jsem F Position tady, dneska vás vítám u chrámu rychlosti po třetí v mé kariéře. Je to velká cena Itálie na okruhu Monza. Velký závod pro Ferrari. A restartuje ze základního místa, ačkoliv jsem se nekvalifikoval do top desítky. Tak už víš, je ten tradiční. Jinak mám na to ten závod nového Libola, kterým je Valtteri Bottas. Takže se sandwichi mého bývalého týmu Lento upřejmou s Sergej Sotkin za mnou. A vidíte to oranžový už. Už je to ERS-ko, neskutečně opotřebený. Teď se nečuknu se stolem. A tě jde přes Sirotkina. Ty vole, Lance Stroll tady. Závodu. Pokolik není povoleno využití systému DRS. To jsem se před Lance Strolla, mého bývalého týmového kolegu, a jsem na místě devátém. Ale SM Ocon na čele ujíždí. Ty vole. Zkusím to odstup. Slipstream za Pierrem Gaslym.
už nám odchází Energy Star. A to měl také Goši. Jsme na limitu opotřebení. Co? Vás jsem to pěrat asi, jo? Kontakt mezi mnou a PNK, tvý souboj mezi mnou a PNK se mi vyprovokoval teď režim virtuálního safety caru. Jednou osobu se zabudá taky milé kolem. Dámy a pánové, to se není pravda, bohužel. Pro ty fazy ostupuje Kimi Räikkönen. Technika. To první oblast tady na 20 půjde neskutečně zabolí. Jsem za 5 Energy Star. A taky převodovka. Začnou přeskakovat převody a Lenstrom. Ale taky Brandon Hartley. Srážka s bývalým týmovým kolego. Vrátí se zpět Lance Strolla a na stavnice Lance tam pořád stojí Kimi Räikkönen. Tak ty fozy už mají jenom jedno domácí čelístko v ohni a tím je Sebastian Vettel, který jde taky dopředu. Když se mi připraví pit window.
Verstappen, co bude mít opět stopené zadní křídlo. Opět se ubránil. Předlou souboj mezi Valtterim Bottasem a Romanem Grosjeanem. Blížil se přicát kvůli těm zatáčkám. Vím, že... Tačové limity, děláte si ze mě smažené vypáčky. Sirkin došlo k týmové režii u Liamsu zřejmě a teď to na sebe zjistuje a přednou hlavně dožává tý potaz ve vzájemném souboji. Mimochodem, když ješ o želízku pod ty fazy, tak se vlastně byl zatím jeden na třetí místě, ale Sirkin. Některé se máme teď v boxe. My jsme až tady vzadu. Držel jim Bottas. Taky na Force Indie. Já jsem to nebo už mám nějak cítlou převodovku? Ano! Jasně. A další asi v boxe. A pozor! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Smyk! Jeden z výjemců vzdoroval začín, myslím, že je s ním i jeden vůz Toro Rosso. Tak, posunu se sem na 15. místo. Jmenou Nico Hülkenberg a Sergej Fiatky. Stalo se na to, čeho jsme se obávali. Vypadávání převodů. Ale
Mám DRS, díky Hulkenbergovi. A bo se tím kolega Fernando Alonso. Naštěstí se mi nic nestalo. Je tam Braden Hartley, Lance Stroll, Fernando Alonso, Carlos Sainz. Pošetři dvou baterie. Gap to current front is 3.4 seconds. A podívejte se, kde je na čele, je tam Red Bull, Daniela Ricciarda. A Sebastian Vettel bojuje s Esteban Okonem o druhé místo. Pak je tam jezdec týmu Haas. Jdeme na to, je pak další Haas. No, uvidíme. Hulkenberg se dostal před Sergeje Sirotkina na deváté místo. Prvo na pět kol. Carlos Sainz. Nezále jak mám čas na můj spěk a vrazil do mě. Takže z šikany Ascari. Ozmazení 90 sekund na Daniela Carlos Sainz. Se vynožil. Je to oba dva bok po boku. Teďka si nic nedarujeme. Či do kupovu, v pořádku. Ale
Poporu se z nás kepene za ním křídlo. Tady mi teď vidíte 85 energie z toho převodu, pak 74%. A přede mnou jsem Gejselky bojuje s stejným hlasem. Pár růžem na tři kola. Tady časí soba mezi Sergejem Sirotkinem a Romanem Vlašánem. Tak tam děti dva tvrdě bojovali, takhle se mě bojil, stejně jako Carlos Sainz. Vláčí se si to zrovna ve správnou chvíli. Protože jsem dojel Romaina Grosjeana. Ty vole, jaký tak mi limity? Co nejlepší výjezd paraboliky? Pele z nejvyšší školy na 22452. Skápí na ní křídlo. Jdou před Romainem Grosjeanem na 8. místo. Ještě mi naznačil, že si mi to chce vláčit, ale ne. Už jenom na dvě kola, Grosjean mi to chce vrátit. Našetřím si, bavu jsem zbavila na poslední kolo. Grosjean měl vysokorychlost, ale jenom mě dojel. A přede mnou souboj byl tým bývalých týmových kolegů Sergio Pérez a Nico Hülkenberg. A to vše při nájezdu do posledního kola. A poslední kolo! Grosjean má znovu zadní DNS kola. Byl zavešený za bouřání vozu. Máme jaké teď svoje limity. No myslím, že to je to stejně jedno. Sice je tohle dobře, ale není nic rozhodnuto. Všemohu to mě Pérez, Ricciardo si jede po vítězství v Itálii.
A Daniel Ricciardo vítězí! Druhý Sebastian Vettel, Ocon bude stupně vítězů! Na šudě mís, Kevin Magnussen, pátý je jeden z Mercedesů! A já udržel své místo! Vážím 4 body! Tady červení bíci z Milton Keynesu a tady je vítěz Daniel Ricciardo. A se zase tady doplní tohle Australané na stupně vítězů. Kolega Sergio Pérez, 6. místo, krásný souboj s Mikem Hülkenbergem, svým bývalým týmovým kolegou. So here come our winning drivers today, and what a race it was. There's been a big push at the factory lately to get these cars ready, and we can see the fruits of that labor today as Red Bull lift the winner's trophy. Tak, se stříká. Vždycky se pátý, Valtteri Bottas. A Ricciardo je lídr šampionátu. Tohle je mým pořád desátý Carlos Sainz. Poslední řady, to tahol na jeden bod. Mil vody, Sergej Sirotkin, Max Verstappen, Lance Stroll, Brandon Hartley, Marcus Ocon, Charles Leclerc, Pierre Gasly, Fernando Alonso, Lewis Hamilton. Hamilton až poslední a jediný, který nebyl, je Kimi Räikkönen. Tak. Ricciardo světa si posunul před Maxim Verstappena, který dnes nebudoval. Ocon se posunul před Charlesa Leclerca, získal bod něj. Hülkenberg je před Hamiltonem. Kevin Magnussen se posunul před Carlosem Sainzem. Dále už bez změny. Haas se posouvá před Zauber. Tak, sami vidíte, můj nový rival, Valtteri Bottas. Už jsem v kvalifikaci vyhnal rival pod Fernandem Alonsem, ale s Bottasem to bude výrazně těžší. Tisíc 30 bodů. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. You hit your last team goal. Well done. That should get the team a nice boost to their development. And it won't hurt when it comes to your next contract either. And then it's just so sneaky orange. Yeah, training could be just stuck with the remedy. Na úplně průvodovku už splnila 6 povinných závodů. Dal se jede v Singapuru. Ano, dotazil v Singapuru, Marina Bay městský okruh, kde pokaždé vyjel na trať safety car. Když každopádně by měly přijít změny pravidel. The new parts arrived from the factory without issue. They'll be fitted to the car in time for the next session. Tak nic. Stejně jsem měl
z toho ní nespoužíval se každou chvíli. Může vidět, v kterém závodě může přijít hlášení o změně pravidel. Kdybyste to všechno viděli, tak by si spolehlivost 543 a 600, už 568. To vidíte s metrem, kolky. Rakouska jenom rovná čára. To znamená soustředění na spolehlivosti. Mercedes třetí nejhorší auto. Ale určitě vytáhnu metrem. Dost vysoko. Dolovka už se nazývá i... Možná si ještě z... Ne. 75%, možná, že ještě třetí trénink pojedu. Uvidíme, jak se mi bude dařit v těch trénincích. Každopádně to je to všechno z dnešního videa. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sebe.